Do moře pokračovalo, kapitě. Juhu! 6, 2, 6! Tanda! Ani, viděla jsi je? Počkej, teďka poslední hlavu, aby si teď dala do telefonu, jak se s vámi třeba. Ale teď to nadělujte, co to leskne. Postupně přitvrdila. Počkej, Tanda! Teď přijde ta zábavná část, jak tebe se navčila. Tak veselý Vánoce a šťastný nový rok! Aby nám to vždycky dobře šlo, aby nám to